Čijte pomaly, tady jsou jamy. Když peště nemají hákový kříž. Si daleko nedojde. Ale zakázaný. Kdekoliv malo. Oni to menší skupí, když ho všichni ne. Až ten kanál dáhnou. Třeba oni to normálně nesmí nikdy. Tak oni to musí zvát, až si někdy zkusí tlačit. Památe, tady vysále. A jeden ještě veze, tyjo. Ty makáme, makáme. Zase se to obrátilo. Thank you.
Prostory našeho velitele.